it's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the... A tohle je bude fakt hnusné. Si vůbec nekupujte. Underneath the mistletoe. Byt mám podle mě dobrý. Nebo aspoň je mi tady dobře, ale něco mi tady hrozně dlouhodobě chybí. Jasně, nemám tady žádný vánoční dekorace. Píchá to teda strašně. Asi před hodinou jsem si konečně šla koupit vánoční stromeček. Aktuálně jsem po fitku a jdu si pro stromek. Takhle v květináči, abych to pak mohla zasadit zpátky do lesíka. Pokud se dá tenhle svrček zpátky do lesíka, tak druhý den to víceméně sežerou stromky, ale pokud mám třeba nějaký plac, kam ten strom pak můžu zasadit, tak je to ideální volba. Plac jsem si našla na zahradě svého kamaráda. A mám hroznou radost, že tenhle stromeček najde využití. A nezbývá mi nic jiného, než ho ozdobit. Musím si tam takhle sama předělat háčky. Tak tohle to mi teda absolutně nejde. Moje první ozdobička! To je po hrozně dlouhý době, co mám do mě živej stromeček. A není to tím, že já bych měla ráda nějak jako umělý věci, to jako vůbec ne. Moji rodiče prodávají umělý stromky. To znamená pro rodiče, proč bychom měli kupovat nějaký živý dočasný stromky, když vlastně ty umělý prodáváme. Jenomže tady jsou úplně jiná pravidla, tati. Závěsný barášky. Krásný kousek to je. Pokud se sem dá baterka, což pak chci dát, tak ono to svítí. Když tady tenkrát u mě kámoš vařil, tak tady nechal svůj nůž. Od značky Opinel. Prý je to dobrá značka nožů, nevím. Řekla bych, že víc než nůž to u mě nejde využití jako šroubová. Řekla jsem paní prodavačce, že chci 9 baterek, ona mi řekla, tak si vezmu rovnou 10. Tak jsem jí řekla, tak si vezmu rovnou 10. Mám to hotové. Ozdobiček mám ještě tyhle ty dvě single ozdobičky, protože jsem si říkala, jo, jednotný stromek je pěkný, ale já tam mám vždycky ráda takový ty unikátní prvky. Tohleto je nejhezčí na světě. Nádherný! Aby ten sobík nebyl sám, který má samozřejmě i svého kamaráda. Mimo sobíky samozřejmě k Vánocům patří i andělíčci. Mám tady tuhle tu vločku. Použiju jako vánoční hvězdici, kterou jsem si samozřejmě zapomněla koupit. Klasika, já. A je čas teď přestat hodit světýlka. To se mě jsou radostí. To je dobrá posilka tohle. U toho ještě takhle můžu zvedat nohu jak na piláte. Tak, abych těch vánočních dekorací nebylo málo. Jeden strom mi nestačí, nechtěla jsem letos troškařit. Tohle je vánoční stromeček, který všichni chceme a zároveň nechceme. A doufám, že až mi sem přijdou moji kámoši na vánoční party, tak se toho ujmu. Já se toho ujmout prostě nechci. Holy night! Pane bože, já jsem strašná. Říkám vám ale upřímně, tohle je fakt škoda jíst, protože v té pyramice, aby chyběla třeba jenom jedna, ta Ferrero Rocher, tak to už prostě nevypadá pěkně. Teďkon jsem se přesunula na svoji terasu. Jdu si ji ozdobit zbývajícími posledními světýlky. Ale teďkon je fakt krásně, venku je asi 9 stupňů. Zásuvku mám tak někde uprostřed, tak uvidíme, co se s tím bude dát moc dělat. Jinak jsem měla v centru ještě hoďku a půl, tak jsem si šla udělat tyhle ty obyčejný červený nechty. Je to fakt hrozně moc jednoduchý, ale mně se ani žádný jiný než jednoduchý nechty nelíbí. A takhle to má aspoň trošku vánoční vibe. Poslední dobou jedu fakt klasický věci, hodně neutrální věci, protože mám pocit, že to působí celkově mnohem elegantněji, takže už tohle je na mě takovej docela odvaz. Samozřejmě si dělám srandu, ale je to docela dlouhá doba. Upřímně je to docela dlouhá doba, co nemám nude nechty. Jinak
tak teď takhle si dáme menší svačinku. Já jsem předtím měla fotku s kámošem a mě to úplně nestačilo, takže... Jím tady tenhle ten kokosový jogurt, který jsem si včera koupila v Lidlu. Měl by být úplně bez ničeho, takže bez cukru, bez laktózy, veganský, bez soji. Takže takový ty samý dobrý věci v tom, ale moc mi teda nechutná. A to já jsem teda velký milovník kokosu, takže já si to doplňuju takhle červeným pomelem. To červený pomelo je za mě nesrovnatelně lepší než to žlutý pomelo. To se absolutně nedá srovnávat, to žlutý pomelo je za mě takový za poslední týden. Je to asi už moje čtvrtý. A tenhle jogurt je fakt hnusný. Si vůbec nekupujte. Do těch hranolek jsem dala jenom česnekový koření, pepř a rozmarín, žádný olej, nic. A teď jdu zamíchat. Tady moje curry. To curry je takový můj signature pokrm, ale je to tak moc jednoduchý, že jsem to ani netočila, v podstatě jenom na cibulce osmahnete zeleninu. Mám v tom takhle rajčata, lilek, brokolici tady vidím, vidím tady červenou čočku, kterou jsem tam dala, ale až úplně nakonec. Stejně tak i ten špenát, ten tam dávám nakonec. Podusíte to, aby to zněchlo a pak tam do toho prostě dáte kokosový mléko. Počkáte, až to je uvařený a je to zdravý, je to rychlý, chutná to i dobře. A je to zdravý. To se musí zopakovat. A jelikož už to mám tady takhle druhý den, tak tam chci dát trošku víc toho čerstvého špenátu. On se i vaří hrozně rychle, takže to bude hned hotový. Tady je to moje curry, tady příloha, kterou nakonec přeci jenom posolím. Přidám ještě čerstvý koriandr. I druhý den je to stále stejně dobrý. Normálně to jim s rýží. Bohužel jsem po Vietnamu až moc přerýžovaná, takže jako přílohu mám batátový hranolky. Moje dopolední svačinka. Mám tady celozrnné chlebíky, kotič, okurku, rajčata a nic víc. Já se moc omlouvám, že tady zase jenom jím. Nebo vlastně nevím, jestli se omlouvám za jídlo, by se nemělo omlouvat. Proč jsem se rozhodla mít ale teď takovou menší povídavou je, koukněte se teď na moje obočí. Tak do hodinky by mě se měla přijít moje kamarádka, která nově začala dělat laminaci obočí, což je technika, kdy vám takhle nadzvednou ty chloupky a podpoří to, aby vám ty chloupky rostly víc nahoru, protože já bojuju s tím, že mě ty chloupky prostě rostou takhle. Já vím, že už jsem v nějakém jiném daily vlogu říkala, že bych chtěla na microblading, tak já jsem si říkala, že moje poslední taková prifáze, než se fakt rozhodnu na microblading, bude ta laminace. A jestli s tím budu spokojená, tak když tak zůstanu u té laminace, a když ne, tak už konečně půjdu na ten microblading. Našla jsem konečně slečnu, jejíž technika toho tetování obočí se mi fakt líbí, vypadá to velmi přirozeně, velmi i dobře. Pokud bych nebyla právě spokojená s tou laminací, tak bych zašla na ten microblading konečně. Hello! Co mi jdeš dělat, honey? Laminací! Laminací! Počkej, já musím odskočit. Začínáme. Tady se naposled prohlédněte moje obočí. Já se odmasuju. Jak dlouho mi tohle vydrží? Potřebuji prostě, když máš jako tvrdší ty chloupky, to potřebuješ víc času, aby se toto zvyklo a tak. A třeba po 3 měsících, když to budeš dělat často, tak ono vlastně ty chloupky i naučí růst. Už jakože automaticky ty chloupky půjdou. Fakt jo, protože já chci, aby mi to rostlo nahoru. Někomu to prostě půjde hned na poprvý, někomu prostě až na podruhý, na potřetí. Je teď možný, že teď nebudu mít žádný efekt? Nebo no, že to i to spadne? Je možný, i to je možný. Fakt? U mě třeba se to chytlo až po druhý. A ty si to děláš sama? Já jsem tohle fakt hledala ve Vietnamu, že jsem to ve Vietnamu. Ve Vietnamu to nemají. Všechny salony, kde můžu dělat řasy obočí, kde dělají microblading, všechno. Ale nikdo o tomhle nevěděl, já jsem jim posílala i fotky, i názvy a říkali, to vůbec neděláme, nebudu. Ale to tam začne dělat jedno studio a začne to pak dělat úplně všichni. Obočí mám hotové. Vypadá to takhle. Já jsem fakt spokojená. Ty jsi říkala, že je možný, že mě to třeba nebude držet vůbec, jak mám dost silný chloupky. Já budu muset jít znovu za 3 týdny. Yeah. Za 3 týdny a pak možná ještě jednou. Jo, yeah. Maximálně, jakoby vždycky po třech procedurách by to mělo být už automaticky jako z toho si. Hrozně ti děkuju! Já vám sem dám takhle Instagram, honey. Tam se jí můžete ozvat, tam se vám může prodiskutovat detaily, pokud byste chtěli taky. Tuhle laminaci, ty děláš i prodlužování, lifting, všechno. Tak já se loučím, mějte se krásně, přeji hezký Vánoce a vidíme se u dalšího videa.
Mua!